děvčatech žádné stopy. Utkání začíná, úvodní buly mezi Pejzlovou a Tapaniovou. Dvě klíčové útočnice obou stran. Delší Finky tím, jak se snaží rychle zakončovat, tak se nezdržují tolik a vypadá to, že nemají takovou herní aktivitu v útočném pásmu. Teď ale pozor na tuhle situaci. Peslarová nakonec ten kotouč našla, ale tohle tedy byl velmi nenápadný, ale důležitý zákrok Kláry Peslarové. Ten puk se jí vlastně zadrhnul mezi betony. Ona si ho potom vlastně přisunula vedle těla, ale dokázala hokejkou velmi správně ten kotouč zasunout zpátky do bezpečí. Matěčka v obraně Rantalová, znovu Savolajnenová, její rána nepřesná, ale za brankou ještě hraje Vajnikalová. Točí se tam kolem Kosinové a dostane se až k téhle situaci a výborný zákrok Peslarové proti dvěma střelám. Backcheckovali, tak nebyli rychle schopní se zorientovat a přebrat si ty hráčky a měli jsme tam teda závar. Akce ale končí velmi rychle a je tu kontrasituace a první gól, který dává Karvinenová po rychlé souhře a trochu ztrátě koncentrace před naší brankou. Tady někde vznikl ten problém, Tejralová zůstala ve středním pásmu a pak už nestačila tu situaci dojet a nepomohli nikdo. Karvinenová byla úplně volná před brankou na tu dorážku, velmi snadnou. Živá drží kotouč. Tejralová zkusila to rovnou na bránu. Vanišová je vyrovnáno! Tak nevím, jestli Tereza Vanišová nebo Denisa Křížová. Každopádně kotouč síti a je to druhá využitá přesilovka v turnaji a v pravý čas. Je Michaela Pejzlová na brankovišti, do kterého se dostala po tom faulu nepotrestaném v rohu kluziště. Tak jak to proběhlo? Ten kotouč se zadrhnul a zůstal. Tak dokonce vlastní gól. Pejzlová jenom zatlačila na Lajtinenovou, ale podle všeho se puku nedotkla. A Finky se dostanou znovu do rychlé protiakce a znovu ve třech. Tulusová, Pejšová a pozor, kotouč cítí po perfektním zásahu Vajnikalové, která dokázala ten letící puk nasměrovat na bránu. Čas 36:30 a Finsko znovu vede. Lopajnenová a skutečně to byl takový half volley Vivi Vajnikalové. No, nejen, že to trefí ze vzduchu, ale ještě to trefí vlastně přímo mezi nohy Kláry Peslarové. Je to vůbec první bod 22-leté finské útočnice. Za brankou je Křížová a snaží se zbavit Lajtinenové. Podařilo se jí to, ale nevystřelila. Plosová, Radová. Radová, je to gól, který dává zřejmě Denisa Křížová. Nebylo to hokejkou, ale to je jedno. Druhá využitá přesilovka v zápase a Česko srovnává skóre. Čas 44:11. Tak konečně Denisa skóruje na tomto turnaji. Byla to doslova křížová cesta k tomu gólu, protože tohle je první branka, kterou naše desítka dala. A podívejte se, tak nakonec to byla perfektní teč. Tak ne, že to nebylo, to bylo hokejkou a bylo to perfektně sklepnuté. Pozor ale na to, jestli ten dotek nebyl nad úrovní horní tyčky. Tenhle záběr by naznačoval, že spíš ne, ale tohle byl podobně v útočném pásmu a pokud možno až do příchodu dvou kamarádek, jenomže to se nepovedlo a puk dostávají Finky a teď ve třech najíždějí proti naší obraně Peslarová. Oh, teď jsme měli štěstí, protože tam byla úplně volná Vajnikalová před odkrytou bránou, jenomže neměla tolik štěstí jako při té famózní ráně, kdy trefila kotouč ze vzduchu ve druhé třetině. 2-2 na druhé straně. Himlárová udělala si výbornou pozici. Himlárová netrefila bránu. Přináší velmi vzrušující okamžiky. Jo, tak je vidět, že holky jsou zkušený, jsou to už
jak Finky, tak Češky, velký hráčky z velkých klubů a zvládají to. A myslím si, že jim i že spousta holek to má rádo, že je tam prostor najednou. A nahradit Tereza Vanišová, která se teď pustila do útočení, ale nechala puk za sebou a teď pozor, tam ujíždí Michelle Karvinenová, jede sama na Peslarovou a fantastický zákrok lapačkou Kláry Peslarové. Michelle Karvinenová měla na hokejce vyrovnání, ale to se utopilo v rukavici naší hrdinky v tomto utkání o bronz. Podívejte se na tu stíhací jízdu, ale nikdo nemohl zastavit Michelle Karvinenovou, první střelkyni tohoto zápasu. Peslarová měla lapačku na správném místě. V dlouhém zápase ještě přišlápnout do útoku. A teď bude muset zase do brany. Ne, vybojovala Kotou Čmlínková v šanci. A ten puk neskončil za Aholaovou, protože tam pomohly obránkyně. Ale akce ještě trvá. Je šanci, tak se ještě jednou podíváme na sekvenci těch dramatických momentů. Mlínková. A podívejte se, to byla tyčka, která zachránila Finsko. Ne, tak zákrok bruslí nataženou, to byl úžasný zákrok Aholaové, která vykopla ten puk letící do brány v olympijském Naganu. Jako první se rozjede Natálie Mlínková, nejlepší střelkyně českého týmu. Zkusila vymíchat Aholaovou, ale ta skvělým pohybem vzad vystihla tuhle kličku. A teď bude ve výhodě Michelle Karvinenová, která zahájí nájezdy za Finsko. A dává gól. Prostřelila Kláru Peslarovou s celou na vyrážečku. Finsko vede 1-0. Klára Himlárová, druhá série. A vyrovnává, perfektně vymíchala teď Aholaovou, povedlo se jí to lépe, šla víc přímá a byla i rychlejší. Klára Himlárová vyrovnává na 1-1, ale druhou sérii budou dohrávat. Tam hledala. Petra Nieminenová zakončí třetí sérii. A dává gól, zase našla místo mezi vyrážečkou a tělem Kláry Peslarové, i když ten způsob provedení byl trochu jiný, víc tam kličkovala, ale nakonec zvolila skoro stejné místo. Těžká situace pro Denisu Křížovou. Ne. Finsko vítězí a získává zpátky svůj bronz. Česko skončí na čtvrtém místě. Rozhodli o tom nájezdy, v kterých skórovala nejprve Michelle Karvinenová. Na její gól odpověděla ve druhé sérii Klára Himlárová, ale vítěznou trefu si připisuje Petra Nieminenová. Finsko se tedy vrací na bronzový stupínek a Česku zbývá pouze ta nešťastná čtvrtá pozice.